Podpora volného obchodu a zpomalení klimatických změn jsou to hlavní, na čem se shodla většina účastníků nedávného sametu K20. Kvůli odlišnému postoji Spojených států amerických ale nazvali komentátoři schůzku zástupců nejsilnějších ekonomik světa G19 plus 1. Jaké impulzy vnáší na globální politickou scénu postava Donalda Trumpa? A zastínili bouřlivé demonstrace proti sametu právem jeho výsledky prezentované v médiích? Zeptám se za okamžik. Pro a proti Veroniky Sedláčkové. Do studia přišly ekonomka Ilona Švihlíková. Dobrý den. Dobrý den. A hlavní ekonom Patria Finance Jan Bureš. Dobrý den. Pěkný den. Tak prosím oba o krátkou odpověď na první otázku. Jestli podle vás byl ten summit G20 úspěchem nebo ne, paní Švehlíková. Tak to záleží, co jste očekávali. Já jsem o nic moc neočekávala, že si myslím, že prostě proběhl nějaké závěrečné komuniké, tady konec konců také je. Pro mě největším úspěchem toho samitu vůbec je, že se koná, že se tam prostě sešli zástupci těch 20 ekonomií těch 20 zemí, a že proběhla i některá významná bilaterální jednání jakoby vedle podle toho samitu, takže celkově, protože moje očekávání nebyla velká, tak si myslím, že bych to nebyla. Ani moc klamaná. No tak já myslím, že ono obecně se asi o toho moc nečekal, pokud začne trošku realista a už ty samity sleduje další dobu. Jak to vidí Jan Bureš? Já si myslím také, že nešlo očekávat asi nic moc víc v této situaci, kdy uh, sada um, řekněme, velkých světových ekonomik, velkých světových zemí je ve sporu nebo v určité tenzi s Donaldem Trumpem, uh, Čekalo se, že to bude poměrně náročné diplomatické cvičení, ve kterém asi úspěchem opravdu je, že vznikla určitá jednotná pozice, i když dost minimalistická a asi, asi si myslím, že se od toho v tuto chvíli nedalo očekávat nic víc, nic zásadního, i když samozřejmě těch problémů, co by G20 mohla řešit v tuto chvíli, je docela dost na stole. Žádný zásadní pokrok se asi očekávat v tuto chvíli nedal. Vy říkáte, pane Bureši, jednotná pozice, ale minimalistická. Jak tomu rozumět, když, jak už jsem zmínila, Spojené státy americké zůstávají mimo ta hlavní témata, a to je volný obchod a také, také to, že by se měl vyhnout protekcionismu izoli, izolaci, kterou Donald Trump razí. To je, to je, přece něco, co je faktem. Určitě, ale jsou tam, jsou tam i řekněme, určité závazky na straně Spojených států jít směrem komezování emisí, pracovat dál na tom. Jsou tam společné závazky na tom, řekněme, ne, nebořit, současný stav, ve kterém funguje určité, do určité míry volný obchod. Takže si myslím, že v tuto chvíli jako opravdu to, ta komunikace G20 odráží ten současný stav, kdy se kdy, ty velké světové mocnosti jsou trošku rozpačité z Donalda Trumpa spíše čekají, co udělá, čekají na další tah. Povedlo se, myslím, částečně to napětí otupit, ale řada věcí jasná není. Samozřejmě Donald Trump v tuto chvíli neřekl jasné ano nebo ne zavádění, zavádění cel na dovoz oceli a to si myslím, že bude možná zásadnější test toho, jak brát, jak brát tu jeho politiku směrem k volnému obchodu, pokud dá na ty své poradce, kteří, řekněme, vyznávají výraznější protekcionismus a skutečně zavede cla na dovoz ocely, tak to bude podle mého názoru negativní zpráva. Může to vést k řadě recipročních opatření. Hmm. Uvidíme asi v následujících dnech, protože jasné slovo o Donalda Trumpa na tom samitu G20 vlastně nepadlo. No ale paní Švilíková, není možné už tohle pokládat za úspěch a to úspěch zejména šéfa Evropské komise Jean-Claude Junckera, že Donald Trump na samitu G20 neřekl rovnou, že ta cla na dovoz oceli zavádí, jak se také očekávalo, že by mohl udělat? Tak jeden z těch konkrétnějších bodů v tom závěrečném komuniké, které má těch 19 stránek, skutečně se týká ocely a vlastně říká, ano, je to problém, budeme o tom dále jednat. Protože by mohl být úspěch? No, minimálně nedošlo hned k vyhrocení toho konfliktu, prostě se o tom bude jednat. Tak to je základní otázka diplomacie, samozřejmě, tak to má být. Ten problém byl asi původně namířený hlavně na Čínu, ale samozřejmě velmi významně ta ocela se dotýká například také Německa. Takže to jasné, že uh, tam by případně nějaká asi odvetná opatření uh, ve, hře, ve hře byla. Uh, já bych možná uh, trošku zdůraznila, že ten postoj Trumpa se někdy klade jako, že je úplně odlišný a že je velmi jiný od těch předchůdců. Já si tím nejsem úplně jistá. On samozřejmě si počíná jako biznesmé, není politik, on je a na se tak chová. Nicméně, vzpomeňme třeba, že řadu těch návrhů, které dnes Trump prosazuje, prosazoval i Obama ve svém prvním období. Jo, připomenu dvě renegociaci nafty, to znamená severoamerické zóny volného obchodu. To byla Obamova politika, které se teď Trump vrátil, Obama to nechal, Trump to téma znova zvedl. A třeba otázka kurzové manipulace, tak ta se táhla s Obamou Celá dvě období. To znamená, a teď chcete ale to říct, není... že v západní společenství, tedy zbytek G20, je zbytečně překvapeno? No, já bych spíš říkal, že je změna toho stylu a větší razance, ale představa, že Trump má úplně jiná témata, to, to tak úplně prostě není. Jo? To znamená, že řekněme, že k ním přichází s větší razancí a že se nechová jako politik, ale skutečně spíš jako biznismen, jako člověk, který vidí prostě díl a že má tendenci, myslíte, k řídí to jako ochování. firmu? No, <laughs> <laughs> má tendenci, prostě Uvažovat ve směru dílu a bilaterálně. Ne, Nemá prostě hmm. smysl pro politická vyjednávání, ale že by ten obsah byl zase úplně tak odlišný, já si myslím, že zase tak úplně odlišný není. Hmm. Pane Boreši? Uh, určitě v řadě bodu není, ale je třeba taky připomenout, že se změnila trošku doba. Skutečně třeba otázka kurzové manipulace byla na stole daleko dřív, ale od té doby se změnila situace poměrně výrazně v samotné Číně a i mezinárodními institucemi v tuto chvíli je spíše hodnocená jako Ekonomika, kde ta uh, měna v tuto chvíli není určitě nějak výrazně uměle podhodnocována. Spíše naopak, uh, v uplynulém roce Čína musela udělat několik intervencí poměrně výrazných na trhu, kdy uh, by zabránila dalšímu výraznému a přirozenému slábnutí vlastní měny peněz. Ano, tady by asi ani nešlo o to, kolik to stojí, ale spíše, spíše jde o to, že to je v samotném zájmu i Číny nedopustit nějaké výraznější oslabení kurzu kdyby na tom trhu neintervenovala a kdyby svým způsobem, tak jak ji napadá Donald Trump, nemanipulovala tím kurzem, tak má ten kurz ještě slabší a tedy výhodnější pro své exportéry. A myslím si, že tato příhoda jenom dokládá určitou chaotičnost chování Donalda Trumpa. Ono skutečně v těch věcí není nových. Nový je ten přístup řekněme bez bezbřehé koncentrace na bilaterální Dohody a v takovém jako chaotickém chaotickém sledu, kdy není úplně jasné ve finále, o co Donaldu Trumpovi Co vlastně, chce. Co a vlastně teď, chce. teď mi ale řekněte, jestli když se podařilo na G20 se zabránit obchodní válce, před kterou někteří odborníci i komentátoři varovali, tak je no, jí zabráněno i do budoucna. Překonali ne... jsme ten milník? Ono, my jsme jí zabránili třeba na jeden, na dva dny, ale Donald Trump nevřekl, že to nezavede. Ty, v klasické jeho komunikaci on nevyloučil to, že až se vrátí domů, že nezavede, nezavede ta cla na dovoz ocely. A to je zase jeden z případů něčeho, co bylo na stole už v minulosti. Cla na dovoz ocely naposledy zkusil zavést George Bush. 30% cla, která následně prohlásila Světová obchodní organizace za nelegální, a nakonec to stálo Spojené státy americké docela výraznou pokutu, řekněme ve formě odvetných opatření, která byla na stole. Současně bylo i spočítáno, že ve finále ve Spojených státech to ne pomohlo vytvořit pracovní místa, hmm. ale vzalo to pracovní místa, protože Spojené státy mají více pracovních míst v oborech, které navazují na dovoz oceli, jako stavebnictví, Rozumím. automobilový průmysl. Takže je už tak. vyzkoušeno z minulosti, že to byl nástroj relativně neefektivní hmm. pro tvorbu nových pracovních tak. míst. Paní Švihlíková, a teď se zeptám obecně, když se vrátím k samitu G20, má Donald Trump pomyslně nůž na krku, vzhledem k tomu, že samet žádá do listopadu konkrétní opatření? Vedoucí k uvolnění, zrychlení volného obchodu, posílení těch principů volného obchodu, a teď zacituji z komuniké: Je nutné bojovat všemi silami proti protekcionismu. Dá se to vnímat, jakože tlačí G19 na tu jedničku, kterou vede Donald Trump. A... No já, ono to není úplně tak 19 proti jednomu, ono ty koalice se samozřejmě tvoří na různých tématech, jako to zase není úplně taková ta jednotná, jednotná fronta, ono někdy se hodně povídá o obchodu a pak se praktikuje něco jiného. A víte, obecně řečeno, to komunikace samozřejmě není nějak jako právně závazné, papír nese všechno. Jako jo, no ale, ale pořád je, no. je to ta diplomacie, eh, o které samozřejmě, jsme se samozřejmě, že je. Tam je spíš mnohem větší tlak právě těch odvetných opatření nebo prostě možností, eh, které mohou samozřejmě i na Spojené státy eh, dopadnout. To je spíš ten Mnohem větší, mnohem větší, tlak. Jinak Donald Trump samozřejmě prostě tím, jak je neskušený v politice, tak různými cestami zkouší prosadit vlastně tu svou hlavní agendu America First i u té ocely vlastně zdůrazňuje ten pojem národní zájem, především z hlediska na ten vojensko-průmyslový komplex, který s tou zraditelnost spojených států v tomto ohledu. Není to poprvé, je to možná trošku důrazněji a je tam právě čitá ta chaotičnost. Jo? Ona, přece ta jeho administrativa vydává velmi velmi rozporuplné signály, které se pak těžko hodnotí. On něco jiného řekne, ale potom jeho zástupci to víceméně vyvrátí. Jo? Už, už ta dohoda nafta bylo, vypadalo, že se z ní stáhne. Nakonec se tedy dohodli na tom, že bude ta renegociace. Zkrátka se... je to velmi obtížný je, přesně, e, společník je k jednání. Ta, ta je poměrně nízká, protože ani ta jeho administrativa není jednotná, ani v otázkách zahraniční politiky. Takže samozřejmě to zbuzuje poměrně velkou nejistotu, jakými směry se dál ta americká politika bude ubírat. Naladili jste český rozhled plus, který hostí ekonomku Ilonu Švihlíkovou a Jana Bureše z Patria Finance. Posloucháte pro a proti dva hosté, dva různé pohledy. Premiéra každé všední dopoledne po půl desáté na plusu. Tak co vám chybělo na sametu G20 nejvíc, pane Bureši? Teď si dovolím z těch komentářů, které zaznívaly, a bylo jich mnoho, jestli třeba postrádáte silnější postavu než Angela Merklová na tom politickém kolbišti, nebo víc disciplíny ze strany amerického prezidenta, o tom už jsme tady mluvili. Co vám chybělo nejvíc? Asi se nedá říct, že by mi tam něco chybělo a ten summit opravdu skončil asi tak, jak bych očekával. Odráží to tu realitu, řekněme, určité chaotičnosti nového amerického prezidenta. Myslím si, že Angela Merkelová za daných podmínek dělala, co mohla, by určitý koncenzus našla. A ta realita je taková, že zkrátka nezbývá čas na vzadu problémů, které si myslím, že Sice nejsou v tu chvíli tak akutní k řešení, ona G20 vznikla v době, kdy se řešily, nebo nabyla na významu v době, kdy se řešily akutní problémy spojené s velkou finanční krizí a kdy se skutečně muselo jednat rychle, kdy šlo o to, jak zareagovat na pát Lehman Brothers, jak koordinovat hospodářské politiky. Řekněme, nic tak akutního asi v tu chvíli tady na stole není, ale řada otázek, které kvůli tomu prostě se nedostanou na stůl, tady je řekněme, otázka vůbec přístupu k volnému obchodu, jak, jak nastavit jednání o volném obchodu do budoucna, jestli formou určitých, určitých regionálních dohod nebo, řekněme, nějakých obecnějších dohod a principů. Pak je tady otázka ústupu z Extrémně uvolněné měnové politiky ve vyspělém světě, což je věc, která se zase týká nejenom těch vyspělých ekonomik, ale ekonomik rozvíjejících se, které dlouhou dobu těžily z toho prostředí supernízkých úrokových sazeb. Je to věc, která si zase zasluhuje, podle mého názoru, určitou mm -hmm. globální komunikaci. Takže je tady řada témat, na které, podle mého názoru, kvůli těm určitým osobním rozporům a nepředvídatelnosti do Donalda Trumpa prostě nedošlo. No a je to tedy uh, nutné, aby G20 na takové platformě se scházela paní Švihlíková? když vidíme, že se spíš řeší Donald Trump a nějaké osobní problémy? Tak vždycky ta osobnost toho politika má vliv, ale ne jenom. Samozřejmě, tak Donald Trump je trošku specifický, ale prostě zase to se všechno netočí jenom kolem něho, pořád tam prostě jsou i jiní zástupci že jo, Spojených států. G20 je platforma, to jste přesně řekla, není to organizace. Není to no. organizace. To znamená, že tady není žádný stálý sekretariát a ta témata se prostě mění. Některá se táhnou, samozřejmě, některá se táhnou roky, ale přichází potom nové země, ty samozřejmě tu agendu si zase upraví, něco tam přifaří svého, něco tam prostě dají jako aktuálního, někdy to aktuální úplně přebije témata, třeba když bylo Rusko předsednickou zemí, že? tak tam mělo témata hlavní tahou nerůstu, K tomu se nedostalo nic, protože byla Sýrie samozřejmě, která mm -hmm. to přebyla všechno. Takže prostě je to platforma na setkávání a takhle je podle mě jí potřeba brát. Ano, ona skutečně se aktivizovala, jak tady bylo správně řečeno, ve chvíli teda krajní to znamená, je to spíš platforma, která reaguje, jako když hoří, tak se hasí. Ale představa, že zatím jsme schopni na platformě, ne organizaci, dosahovat nějakých zásadních pokroků, já bych byla skromná, byla ráda, že se alespoň sejdou představitelé světa, který lépe reflektuje to, jak vypadá, rozhodně lépe než G7, je reprezentativnější z tohohle hlediska že jsou schopni vůbec spolu mluvit, to už není zas tak málo. Je to lepší, než válčit. A jsou schopni tu a tam se i na něčem dohodnout. Abych to nebrala, že to je zas tak málo. A naštěstí na řadu těch témat, která jsou důležitá, tady, tady, tady mm -hmm. souhlasím, včetně té měnové politiky, máme i jiné organizace, kde je možné se setávat třeba na, řekněme, pravidelnější a trošku konzistentnější. A teď váze. se zeptám, jestli ale neočekávají příliš moc od G20 v uvozovkách lidé, kteří demonstrovali v hamburských ulicích. A víme, že média Flektovala právě ty boje, které nastaly, a můžeme to nazvat právem boji mezi policií a hlavně těmi radikály z Black Box. Jestli ty demonstrace a protesty nejsou zbytečné v tomto směru, paní Švihlíková? Já bych zpočátku řekla, že samozřejmě tady asi byla nějaká jako radikální strana, ale byla tam dalších spousta jako desítky demonstrací, které proběhly úplně v pohodě, to znamená těch protestujících. Neměli by být spíš rádi, že se setkají Bylo... zástupci k 20 ekonomika. Jednají, jak jste řekla? Bylo mnohem víc, asi tak 100 tisíc takže jako, no. jo, bychom jako všichni neházeli no, do jednoho pytle. Já především, to chápu, moje otázka uh, no to určitě rádi nejsou, protože máme nějaké právo na protest. Uh, to, co dlouhodobě, a není to jenom Forum G20, to jsou samozřejmě i jiné organizace, jiné příležitosti, uh, prostě vadí vůbec to, jakým způsobem uh, funguje globální kapitalismus a uh, to, to, tam je samozřejmě bylo hlavní téma. Vzpomínáme uh, třeba na těch po, otroků, tam to bylo krásně vidět při tom, tom, protestu, který nebyl násilný, protože většina z nich je absolutně násilná nebyla. A e, jak už jsem říkala, to se prostě týká řady dalších organizací, jako je Mezinárodní fond a OECD, samozřejmě G20 je e, jedna z nich. No a samozřejmě, když třeba podíváte na to, jaká pozornost se věnuje otázkám obchodů a korporací a jaká se věnuje jako zaměstnávání a otázce nerovnosti a vůbec e, prostě e, boje za nějakou sociální spravedlnost, tak když to porovnáte, tak třeba v tom komuniké jako mm -hmm. už ta nerovnost bude vidět, ale hlavně bude vidět ta nerovnost, těch akcí, Takže, jo? Takže tak tam si že že ty že protest jako dlouhodobě mají. Podle Ilony ekonomky připomenu posluchačům, že poslouchají diskuzi, které se účastní ještě Jan Bureš. A já se na něj obracím se stejnou otázkou. To znamená, v jakou váhu vydáváte těm demonstracím, o kterých skutečně novináři, a je to celku logické, informovali možná víc, než o tom, co summit nakonec dohodl? Um. Speciálně ty radikální protesty si myslím, že nejsou takovou um, zástěnou, která by zastírala samotná témata samitu. Ona spíš, uh, kolegyně to tady dobře jako vystihla, ona, ona zastínila uh, ty ostatní demonstranty, kteří uh, častokrát uh, mají uh, tu více, tu méně oprávněné výhrady vůči G20, ale jejich hlas není slyšet, uh, jakožto hlas, který řekněme, přichází v seba častokrát i s nějakou konstruktivní kritikou, protože většina pozornosti se právě soustředí na ty násilné protesty. To, to mě přijde do značné míry škoda, protože pak je jednoduché všechny protestní hlasy vlastně smést stranou. A co se týká těch protestů samotných a jejich oprávněnosti, tak samozřejmě v demokratické společnosti je oprávněné pokojně protestovat, vyjádřit svůj názor s tím, já nemám problémy. Na druhou stranu, osada těch věcí, která, řekněme, těm konstruktivním kritikům G20 vadí, jako určité elitářství a, řekněme, podreprezentovanost určitých kontinentů, jako je například Afrika v G20, tak si myslím, že vlastně jsou trošku nešťastně vytahovány, protože tak je 20 sama o sobě poměrně jako živou platformou, jsou tam přizvá, častokrát zváni nové země a je to rozhodně lepší než platformy daleko elitářtější, jako je G7. I bych řekl, že oblasti jako je určitá řekněme rovnost v rozdělování toho bohatství, jsou brány víc v potaz právě na těchto platformách, než na platformách uších a já z toho z toho pohledu si myslím, že ta G20 má možnost se transformovat do něčeho, do něčeho jako smysluplného. Myslím si, uh -huh. že um, skutečně třeba v průběhu krize, ale i v tom postkrizovém období, kdy bylo třeba nějakým způsobem sladit sladit regulace a vývoj regulace ve finančním sektoru sehrála užitečnou roli a myslím si, že určitou perspektivu a místo prostě v dnešním v dnešním světě má, takže já bych víc chápal víc chápal Protesty proti jiným nadnárodním organizacím a v případě TG20, kdy častokrát ono to je... Ono to je Myslíte, že má větší uh, nárok na život, abych to Ano, strenula. ano, ano, přesně <laughs> <laughs> tak. omlouvám se za to zkrácení, ale napadá mě totiž otázka, na kterou jste mě přivedl. Vy, pane Bureši, zeptám se Ilony Švihlíkové, když zmiňujete problémy s Afrikou, jak řešit, jakou zodpovědnost má mezinárodní společenství a jak vlastně to dopadá i na migrační problém, se kterým se Evropa potýká. Paní Švihlíková, nakolik vy vnímáte, jak jako významný návrh Angely Merklové, která navrhuje pomoc pro Afriku, a diskutovalo se o tom také na G20. Bylo to jedno z témat, které vneslo to německé předsednictví, právě partnerství s Afrikou vedle digitální a ekonomiky. No. To jsou právě taková ta klasická témata a pak vždycky to nové, co přináší ta hostitelská země. E, myslím si, že je to téma, které už jako e, zaznívá, já nevím, kolik desítek let, e, protože řekněme si, že ten africký kontinent na tom není ekonomicky lépe, ale prostě nám diverguje od nějakého toho, řekněme, toho světového průměru, byť samozřejmě s obrovskými regionálními rozdíly, ale e, ta tendence prostě není. není celkově, není celkově dobrá, když zase říkám, jsou tam samozřejmě rozdíly v některých oblastech. Takže celkově bych to hodnotila pozitivně, víte, ale jako ono těch iniciativ je někdy jako hrozně moc. A jak říkám, prostě papír snese všechno, to znamená, já bych hodnotila spíše až potom ty konkrétní, konkrétní projevy, protože na jedné straně je někdy tendence to prostě řešit jako by zesílenou rozvojovou pomocí a podobně, ale jako ono, když tam jako mě něco nasypete a potom z druhé strany tam prostě máte korporace, které tam jako těží zlato, diamanty, ropu a vlastně téměř všechny ty zisky jdou mimo tu Afriku. A to ať legálními nebo nelegálními že ta pomoc by měla být sofistikovanější? Jo, to znamená, že vy tam jako na jednu stranu jako pár droptů dáte a na druhou stranu prostě vytahujete stovky miliard. A pak se divíme, že ten kontinent vypadá tak, jak vypadá. Jo. To znamená, že e, jako já musím říct, že už jsem dělat těch iniciativ v Africe prostě k rozvoje pomoci, jako viděla a slyšela o nich tolik, že, že přece jsem trošku skeptická. Jo. Samozřejmě teď je to motivovat, protože se to narovnalo prostě tou migrační krizi. To znamená, že proto se na to klasím, něco dělat je podstatně výš. Takže možná i ta pravděpodobnost toho úspěchu je o něco větší, protože zkrátka dobře některé politické elity můžou pracovat jenom pod tlakem. Hmm. Dá se, pane Boreši, považovat za problém, že ačkoliv se podařilo na dnes do diskuze toto téma, tak se nakonec v komunike neobjevila žádná slova nebo žádný závěr o tom, jak by bylo možné pomoci Africe i v rámci toho řešení migračního problému, se kterým, jak víme, se teď potýká hlavně jich Evropské unie, Itálie. Tak myslím si, že tady skutečně nelze v případu Afriky, který je dlouhodobý a který fakticky, tady souhlasím, už těch iniciativ byla sada, očekávat nějaký výraznější průlom, je to běh na delší trať a já osobně jsem tady v tom neočekával, že by to zabíralo nějaké výraznější místo a v komunikách. Ani zmínka v tom o migraci, která vlastně v komuniké chybí a přitom víme, že Evropskou unii trápí už několik let velmi zásadně. Tak zmínka o migraci zase odráží trošku neschody, neschody uvnitř, uvnitř, toho klubu. Záleží opravdu tady na tom, co člověk očekával od toho, od toho setkání G20, jestli to pro něj je nebo není zklamáním. Pro mě je to spíš jako opravdu reflexí té reality. Asi bych to nenazval zklamání, odráží to prostě od, odlišné pohledy na migraci a řešení migračního problému uvnitř, uvnitř skupení G20. Jak vůbec Evropa vyšla z této diskuzní platformy, z té poslední schůzky států G20, paní Švihlíková, když to třeba poměříme tím, kolik času věnují média, komentátoři Donaldu Trumpové Spojeným státům? Jak je na tom Evropa? No tak samozřejmě Donald Trump je jako vděčný, protože prostě se chová nestandardně, takže je o čem psát a je o tak, čem že nás baví. E, no tak jako vyvolává vlny zkrátka v tom systému, že jo, takže jako to vypadá, že se jako něco obrovského dělá, to ne vždycky tak je. Ono něco tweetovat a něco dělat jsou dvě různé věci. No e, tak samozřejmě jinak se říká jako Evropa, jak z toho vyšla, jako uvědomuje si, že pořád jako ta Evropská unie, že tam prostě jsou rozdílné zájmy. Ano, je tam zástupce EU jako celku a potom tam jsou samozřejmě e, některé země samostatně Žo? Byl tam e, italský premiér, e, samozřejmě Angela Merklová jako hostitelka, e, Emmanuel Macron. A jako, není to tomu tak, že úplně všechny tyhle ty země, přece, a když jenom ty tři, Španělsko tam bývá jako stálý host, měli jako, úplně stejný pohled na všechno. To jako, nemají. Ani v rámci prostě e, té eurozóny tam právě naopak je, je velmi mnoho rozdílů. Jo? To znamená, že řekněme, z toho pořadatelského hlediska e, je to třeba hodnoceno jako by, relativně úspěšně, i když teda já se musím ptát, proč byl zrovna vybrán Hamburg, který třeba notabeny. Je znám jako místo skutečně jako velmi razantní radikální levice, jo. A jestli sválně kvůli tomu, nebo jako, že to je hanzovní obchodní město, nevím. Mm. Ale jako... Mě trošku jako dělá problém říkat, jako, že celá Evropa jakým způsobem e, uspěla, protože e, ono to někdy překrývá to, že v řadě otázek je tam velká nejednota. Euro, jeho řešení, budoucí podoba, regulace bank, e, teď to řešení e, bank v Itálii. Jo, to znamená jako, dává to jako úplně násilně do jednoho pytle. V protipozici, proti Trumpovi, je to asi jako mediálně vděčná zkratka, ale mě to trochu vadí. Pane Budeši, máme poslední půl minutu. Já se chci ještě zeptat, jestli právě ta nejednota Evropské unie je něco, co nám škodí jako jejímu, její součásti. Tak to není nic nového. Evropská unie v řadě bodů je nejednotná. Já považuji spíš za zásadní, I skut... na těchto platformách, myslím. Skut... Ale to záleží na tématu. Myslím si, že v tématu, řekněme, ostrého vystoupení proti protekcionismu, Evropa je poměrně jednotná. Je jednotná i z Británií, která nově bude muset uzavírat do obchodních dohod a je jednotná v zásadě celá G20, kromě jistého nevyspytatelného Donalda Trumpa, o kterém doposavat nevíme, jestli zavede a, nebo nezavede. O, o kterém budeme mluvit zase v jiné diskuzi. A já v tuto chvíli děkuji Janu Borešovi, hlavnímu ekonomu Patria Finance a ekonomce Iloně Švihlíkové, že se zúčastnili pořadu pro a proti. Díky. Nashledanou. Díky. Díky. Děkuji. Za pozornost děkuje Veronika Sedláčková.